Pepo, a teď mě prosím tě ještě jednou zopakuj. Líbilo by se tady i vě? 100%. Tak, to jsem chtěl slyšet. Ty vole, tady to je to. Přátelé, to je něco. To je něco. To jsou panoramata. Ježišmarja. Help me! Pepa se nemůže dostat z bundy. Spařenej, hele. Ježišmarja. Je, tak já se jdu tady na hranu, co tady vůbec je. Ty vogo, to je nádhera. To je, hele, to je Itálie, to jsou Dolomity. Takhle to tady celý sjedeme. Tamhle je to jezero dole. To je paráda. Teď jsem to objel celý. Tak, až zpátky k našim motorkám.